neziskovky. Je pondělí krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další díl pořadu neziskovky. Dneska si představíme projekt Hledá se parťák pro baby a dědu. Ten pomáhá osamělým seniorům nacházet nové kamarády. Mým hostem je zakladatel projektu Martin Šandera. Hezký večer. Dobrý večer. Pojďme pěkně od začátku. Vy jste poměrně nový projekt. Jak dlouho fungujete a proč jste se vlastně rozhodli pro tenhle projekt? Jasně, tak projekt je vlastně veřejný nebo nějakým způsobem ho ukazujeme světu v podstatě jenom asi měsíc a půl od 22. března. A pro jeho vznik bylo hlavní motivací vlastní jakoby životní situace, protože v principu situace u nás v rodině nám zemřela máma na konci roku 2017 a tím pádem táta ve svých 78 letech po 42 letech manželství zůstal sám. A my jsme se snažili tu situaci nějak řešit a řešení, která jsme nacházeli jako k dispozici, se neukazovala jako úplně funkční, tak jsme přišli s řešením vlastním. Řekněte mi, vy jste říkal, že projekt vzniknul díky vašemu tatínkovi, který zůstal sám. Účastní se on sám projektu? Rozhodně, ano. A bylo těžké ho k tomu přesvědčit? No, trošku ano. Já si myslím, že s věkem lidi mají tendenci trošku zalejzat do vlastní ulity a mnohdy není úplně lehký je vystavovat jakoby situacím, které jsou pro ně nějakým způsobem nejednoduchý. Takže ano, nebylo to úplně lehké, ale nakonec přitakal, že to byl dobrý nápad. Vy jste parta dobrovolníků, předpokládám. Ono je to, ano, v podstatě ano, ale v principu ten projekt si klade za cíl aktivizovat lidi, aby se do něj sami zapojovali, což si vysvětlíme, jakým způsobem to funguje, protože díky tomu mám pocit, že může mít mnohem větší dosah, řekl bych přímo celorepublikovej, a tak, takže chcete určitou aktivitu od potenciálních uživatelů. A jak to tedy funguje? Funguje to tak, že projekt je vlastně platforma, informační taková, řekněme, nástěnka, kde se uživatelé můžou dohledat akce, respektive taková malá setkání, na kterých to všechno stojí. Ty setkání jsou cokoliv, může to být posezení v kavárně, návštěva divadla, procházka v parku, výlet, cokoliv. A my jsme vyšli z toho, že velká řešení, jako například skvělý projekt nebo velmi sympatický projekt Hurá na výlet, prostě nemůžou pokrýt celou republiku a že spousta lidí třeba nestojí úplně o velké výlety, o velké akce, ale chtějí najít, řekněme, já nevím, kamaráda, s kterým budou jednou týdně hrát šachy nebo něco podobného. To znamená, jsme vytvořili místo, kde se takovýhle akce dají vyhlašovat velmi jednoduše a kde se k ním další seniori dostanou a můžou se na nějakou z těch akcí přihlásit. U vás to funguje přes webový formulář, přes webové stránky? Ano, ale samozřejmě vycházíme z toho, že spousta seniorů nevládne internetem. To znamená, že dalším klíčovým komunikačním kanálem je tam telefon. Oni můžou zavolat na telefonní linku a tam jakoby náš člověk je s tím webem propojí v podstatě svým přispěním. Zkrátka, dobře, není potřeba, aby uměli s internetem, stačí, když umějí telefonovat. Jak se staráte o PR propagaci? Protože sám říkáte, že seniori jsou nevždy zdatní v internetové komunikaci. Tak jak vlastně se k ním dostáváte? Jak oni získávají ty informace o tomhle projektu? Toto je teprve v začátcích, tohle zveřejňování. A my zatím hlavním komunikačním kanálem máme Facebook. A to je druhá jakoby část té aktivity, kterou očekáváme zvenku, protože vycházíme z toho, že každý má svého seniora, o kterýho má starost. A to může být klidně člen rodiny, rodič, prarodič, ale může to být klidně i sousedka v domě u vás v paneláku, kdy víte, že tam prostě někdo sám bydlí a občas ho potkáváte na schodech a tak. A vycházíme z toho, že mladší generace, která s internetem v pohodě umí a může se k tomu projektu mnohem z nás dostat, tak může jakoby svým prostřednictvím tady těm seniorům dát o projektu vědět. To znamená, řeknou jim, existuje tato možnost. A ukáže jim třeba ty stránky, případně jim pomůže s nějakým vyhlášením nějaký události, anebo je na tu událost může i doprovodit. Protože my doufáme, a respektive se to i děje, že se seniory občas přijdou jakoby někdo mladší, někdo právě
kdo o ně pečuje nějakým způsobem. Jaká byla vaše úplně první akce, se kterou jste vyšli do světa s projektem Hledá se parťák pro baby a dědu? Úplně první akce bylo promítání filmu Hovory s Tégem v kině a nikdo tam nepřišel, paní to zrušila těsně předtím, takže jsme tam byli s tátou sami. Dobře, tak co druhá akce, která musela být už určitě tak úspěšnější? To už bylo lepší, to jsme byli posezení v kavárně, seniorů tam pravda byly jenom tři, dvě paní a jeden muž, ale ono, neklademe si za cíl, aby ty akce byly velké a dokonce i na tom webu vy můžete omezit počet lidí, který jako očekáváte na té události, protože díky komunikaci se spoustou lidí, kteří k tomu projektu se nějakým způsobem dostali, tak se ukazuje spousta jako omezení, kteří jednotliví seniori mají, které můžou být jak rázu zdravotního, tak finančního, tak prostě slečna, která hrozně chtěla nějakým způsobem pomoct svým prastříčkovi, tak řekla, že on prostě na velká setkání není, že prostě mu jde o setkání třeba jenom jeden na jednoho. Vy jste mluvil o té kavárně, o té druhé akci, kterou jste pořádali s projektem. O čem jste se v té kavárně bavili? Co bylo takovým jako hlavním tématem? Předpokládám, že jste tam byl s nimi. Určitě, byl jsem tam s nimi, ale udělal jsem to tak, že jsem nejdřív jakoby se pokusil tam nějak všechny, aby se cítili jako bezpečně, aby se navázala nějaká komunikace mezi nimi a pak jsem se vymluvil, že mám nějakou práci, někde zmizel jsem a na konci setkání jsem se zase vrátil, abych jim dal prostor, aby samozřejmě tam jde o to, aby oni komunikovali spolu a bavili se normálně o všedních věcech spolu, na co měli chuť. Trošku se malinko jako představili, kdo odkud je, co zažil a pak se rozvinula komunikace úplně běžná. Na to potřebujete mít určitou sociální dovednost, je vlastně namotivovat k tomu, aby v té konverzaci pokračovali. Je to tak. A právě ten projekt se snaží, respektive vychází i z toho, že tu sociální dovednost s věkem lidi trošku ztrácejí, pokud není trénovaná. To znamená, že my předpokládáme v tady té pilotní fázi na všech těch setkáních jsem buď já nebo někdo jakoby s lidí, s který na projektu spolupracují. A my tuším, že víme prostě jak na to. Zkrátka vlídností a komunikací se snažíme vytvořit bezpečný prostředí, kde každý dostane slovo, ale zároveň se to nesnažíme nějak institucionalizovat nebo dělat to nějak jako křečovitě. Ale prostě mám pocit, že to funguje. Ohlasy jsou dobré. Děkuju. Kolik máte zatím v projektu dobrovolníků? V podstatě, řekněme, takhle. Řekněme, že dva další dobrovolníci, ono to zatím bohatě stačí, my se nějakým způsobem dělíme o tu linku, kterou obhospodařujeme, ale potřebovali bychom, nebo rádi bychom, kdyby se ten projekt rozšířil i do dalších měst, protože zatím sídlí v podstatě v Praze. Což se dalo na začátku očekávat, ale my věříme, že je smysluplný i pro všechna menší města po republice. Děkuju. První část je za námi. Milí posluchači, v další části se budeme bavit o tom, jaké akce projekt Hledá se parťák pro baby a dědu pořádá. Tak zůstaňte s námi v pořadu Neziskovky na Rádiu Applaus. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky na Rádiu Applaus s Lenkou Roštokovou. Dneska se mnou ve studiu sedí pan Martin Šandera a představujeme si projekt Hledá se parťák pro baby a dědu. Pojďme teďka k akcím, které už proběhly. Minulý týden jste měli expedici za motýly nejen do tropické džungle. Co to znamená? Ano. To byl velmi honosný název pro prostou návštěvu botanické zahrady v Praze. Skvělý, děkuju. Vy vlastně fungujete primárně na webových stránkách. Pojďme popsat trošku tu strukturu těch webových stránek, protože ona je taková trochu atypická. OK. No, my jsme se snažili, aby ty webové stránky byly zejména přehledné a aby nebyly jako přehlcený vizuálně složitýma věcma a tak. V principu dvě hlavní věci, které tam jsou archiv vyhlášených setkání, kde se lidi můžou dozvědět, co se kde děje a na některý z těch setkání se jakoby přihlásit. Plus zároveň je tam formulář, kterým ti, kteří internetem vládnou, můžou nějakou akci iniciovat.
Děkuju. Měli jste taky badminton klub teďka o víkendu. Vy jste mi prozradil, že na akci nikdo nepřišel. Ano, víte co, ten projekt je opravdu mladý. A ačkoliv se nám podařilo nějakým způsobem oslovit několik tisíc lidí různýma kanálama, tak myslím si, že to bude chvilku trvat, nežli se nám podaří získat jako základnu aktivních lidí, kteří se budou chtít do toho zapojit. A tohle z tohohle já jsem měl velkou radost. To byla paní, která sama vyhlásila, jako někdo úplně cizí, vyhlásil to setkání a já jsem jí teďkon volal, protože my se snažíme za A, když někdo setkání vyhlásí, tak mu zavolat i dopředu, abychom zajistili jakousi bezpečnost toho celého projektu, protože by samozřejmě k nějakému zneužívání mohlo dojít, ale je to ošetřeno ještě jinýma způsobama. A ptal jsem se, jak to dopadlo, ona říkala počasí špatný a tak dále, tak jsem jí navrhl, že to zveřejníme znova, aby byla šance do budoucna. Takže setkání se bude dít zase příští víkend. Dobře. A teď mi řekněte, jak těžké je vlastně zorganizovat takovouhle akci, když bych já se teda rozhodla zapojit svého seniora, co mám doma, do nějaké takovéhle akce a řekla bych, dobře, tak já vymyslím nějakou společnou akci, co pro to vlastně všechno musím udělat? Ano, je to velmi jednoduché. V principu stačí, když se podíváte na webové stránky a vyplníte formulář, který je tam zveřejněný. Ten formulář potom uvidí jakoby administrátor webu, který případně vám zavolá zpátky a navrhne vám doplnit nějaké informace, jako třeba doplnit fotografii nebo nějakým způsobem omezit počet lidí nebo nějak, jakýkoliv drobnosti, které by mohly pomoct tomu, aby se ta akce uskutečnila a přišli na ní lidi. A to je v principu všechno. Operátor telefonicky zkontroluje, zavolá zpátky tomu organizátorovi, aby zajistil teda, že to je fair, že ideálně, že to je buď ten přímo senior, nebo někdo jemu blízký, kdo pro něj jakoby akci organizuje. A to je celý. Nestojí to vůbec nic. Dobře, tak a já potom bych tu akci musela zorganizovat. A co když se mi na tu akci přihlásí lidi? Kde to zjistím? To zjistím všechno na těch webových stránkách? Je to přímo tak, že jakoby účastníci akce se hlásí přímo organizátorovi. My jsme se snažili tu věc co nejvíc zjednodušit, aby tam bylo co nejméně mezistupňů. To znamená, organizátor tam na sebe nechá telefonní kontakt, protože vycházíme z toho, že telefon je hlavní komunikační kanál, a účastníci zavolají organizátorovi nebo mu pošlou SMSku, že by se chtěli zúčastnit, díky tomu se dozvědí přímo místo srazu a tak dále. A u té akce přímo tam je několik kolonek, který vnímáme jako důležitý pro vyplnění. Je tam například, já nevím, finanční náročnost akce. To znamená, tam obvykle je psáno, kolik stojí, já nevím, vstup do botanické zahrady pro seniory a že posezení v kavárně na individuální konzumaci a jinak, že to nestojí nic. Super. Pojďme se pobavit ještě o tom místopise. Je to jenom pro seniory a jejich blízký z Prahy, nebo jste zacílený na celou republiku? Jsme zacílení na celou republiku a může to v podstatě záleží pouze na aktivitě a na tom, jak se nám to podaří dostat mezi lidi. V což pevně doufáme a dáváme si tak limit 2 let, během kterých bychom chtěli zjistit, do jaký míry je o to zájem. Takže vy tak trochu doufáte, že to začne žít svým vlastním životem, že vlastně ty vaše webové stránky budou jenom jakoby taková vstupní brána pro propojování těch generací s těmi mladými, s těma seniorama. Vycházíme z toho, že v podstatě vnuci a vnučky a děti se nějakým způsobem starají o vlastní rodiče. To znamená, když já zorganizuju pro svoji babičku výlet někam, nebo ji chci někam vzít, tak jenom tam napíšu, že hodlám vzít babičku, já nevím, do galerie a jestli se nechce někdo přidat. Taková je myšlenka, která zatím stojí. A doufáme, že to bude žít vlastním životem, že jinak by to nemělo smysl. My jsme vycházeli z toho, že zkrátka můžeme vzít osud do vlastních rukou, že není potřeba čekat na spásu z hůry. A že tady chybí jakási platforma nebo nějaká nástěnka, která by mohla sdružovat informace o tom, že ten a ten senior by uvítal společnost jiného seniora. A tak myslím, že takových lidí jsou tisíce. To se chci právě zeptat, jestli se nebojíte toho, že o tu službu nebude zájem? No, pokud nebude zájem, tak nebude zájem. Ono, víte co, takhle. Motivace k té službě je čistě, řekněme, filantropická. Z toho žádný peníze neplynou a financujeme to z vlastních zdrojů.
Pokud o službu nebude zájem, tak ji můžeme zkusit částečně přizpůsobit, najít cestu, aby to jako dobře fungovalo, protože já si myslím, že osamělých seniorů, kteří nevyhledávají velké kolektivy, prostě je spousta. Vy jste říkal, že to platíte z větší části z vlastních zdrojů. Zcela z vlastních zdrojů. A řekněte mi, co vás vede k tomu, že vlastně děláte takovouhle práci zadarmo, ještě za to platíte, děláte to pro druhý. Já chápu, že vám to přináší určitě krásný pocit. No, šlo vlastně o to pomoct tomu tátovi, že jo? To byla ta hlavní motivace, kterou to všechno začalo, ale měl jsem pocit, že ta věc může mít mnohem širší dopad a moje práce na volný noze mi umožňuje, abych dělal něco, co považuji za užitečný, no tak to dělám. Můžu se vás zeptat, co děláte za práci? Fotograf na volné noze. Dobře, děkuju. Já to nemyslím nějak, vůbec nějak zle, jenomže mě překvapuje, že v dnešní době existují lidé vlastně jako vy, kteří se pouští do takovýchto projektů, aniž by za to vlastně cokoliv očekávali a dělají to vyloženě, protože to tak cítí. Já si myslím, že lidí, kteří se snaží dělat dobré věci, je spousta. Trošku mě mrzí, jak teď v mediálním prostoru jako spousta neziskovek a tak, jako je tématem řady, řekněme, politiků, kteří se do toho naváží. A proto já ani nechci, aby tohle z toho někdy bylo zastřešený neziskovkou. Protože to vlastně ten projekt podle mě nepotřebuje a přináší to i spoustu jako více prací, které jako nic moc neprodukujou, ale já si nemyslím, že by to bylo něco tak výjimečného. Myslím si, že spousta lidí se snaží dělat užitečné věci. Jaký je rozdíl vlastně mezi neziskovkou a projektem, co se týče třeba právní formy? Máte nějaké povinnosti vůči státu? V aktuální podobě? Ano. No, rozhodně nějaké povinnosti máme, ale spíše to vnímám z hlediska jako zabezpečení, já nevím, jak to říct. V principu takhle. Kdyby tady byl právník, tak mě určitě na mě spoustu povinností vysype. Nejsem právník, teď jste možná nahrál nějakému právníku, aby to rozštípal na kusy, ale jako my nevykazujeme žádný zisk, je to soukromá aktivita, jako když si někdo dá inzerát prostě na já nevím, bazarový server, já se omlouvám, tady ťukám do stůl. Ale jinak jako žádné konkrétní s finančákem, s ničím, ne, nemáme takovýhle povinnosti, pokud já vím teda. Možná mě někdo vyvede se omylu. Možná pro vás lepší, protože si šetříte dost práce a byrokracie. No víte co, my jsme totiž nás oslovil třeba jedno komunitní centrum seniorský a říkalo, že se jim náš projekt moc líbí, že něco podobného jakoby vytvořili, ale moc jim to nefunguje a že tohle z toho vypadá líp a chtěli by to používat. A zároveň z toho vyplynulo, že oni musí jakoby vykazovat jakousi činnost a tak, a když jsem poslouchal ty složitosti spojené s provozem té neziskovky, kterým jsem si říkal, tohle bylo jenom předělávání další práce navíc. Přesně, myslím si, že jste zvolili tu nejjednodušší formu pro vás i pro... Přesně, máme nad tím jako plnou kontrolu, nad tím, jak to bude vypadat a můžeme to maximálně přizpůsobovat potřebám lidí, jak se s nima budeme setkávat. Super, děkuju. Druhá část je za námi, čeká nás ještě třetí, ve které se budeme bavit o dalších akcích, kterým se zabývá projekt Hledá se parťák pro baby a dědu, tak zůstaňte s námi. Neziskovky. Posloucháte pravidelný pondělní pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska ve studiu se mnou sedí pan Martin Šandera, ten nám představuje projekt Hledá se parťák pro baby a dědu. Osamělost trápí nejednoho seniora v Česku a projekt Hledá se parťák pro baby a dědu právě pomáhá osamělým lidem nacházet nové kamarády. Pojďme ještě jednou vrátit se k vašemu projektu. Jaké jsou vlastně vaše největší výhody? Tak já si myslím, že velkou výhodou je, že ten projekt je k dispozici pro celou republiku. Což díky tady té jakoby decentralizaci organizace je zároveň výhoda a zároveň úskalí, protože přiznejme se, chce to prostě nějakou energii do toho vložit. I když ta energie může být jenom malá, že prostě seniorovi ukážete web a on si vybere nějaké setkání a zavoláte na číslo organizátora.
Potom jako výhodu vnímám bezpečnost. Za A, my kontrolujeme telefonicky ty organizátory, a za B, díky tomu, že na některá ta setkání se seniory chodí i jejich jakoby mladí, nevím, členové rodiny a tak dále, tak nehrozí zneužití ze strany nějakých, já nevím, šmejdů s prodáváním hrnců a podobně. Další velkou výhodou si myslím, že je možnost ušít to setkání nebo tu aktivitu, které se ty seniori budou věnovat, přímo na míru tomu vašemu seniorovi. Protože jak jsme už naznačili, tak já nevím, někdo ujde třeba jenom kilometr, někdo má málo peněz, to znamená, si nemůže dovolit jít na drahý divadelní představení a tak dále. A další z výhod je, že to je úplně zdarma, nestojí to nic, teda krom samozřejmě nějaký individuální třeba konzumace nebo tak, ale opět to můžete, třeba procházka ve Stromovce zkrátka nestojí nic, takže tam to stojí jenom vloženou energii do toho to zorganizovat. A navíc věřím, že to bude pomáhat k propojování generací a i k nacházení jako kamarádů nejenom mezi vrstevníkama, ale i řekněme mezigeneračně. Váš projekt funguje měsíc a půl, to znamená, že se vlastně prakticky o něm skoro nikdy neví. Co proto může udělat posluchač, který teď poslouchá, nemá seniora, se kterým by se zapojil do vašich aktivit a chtěl by vám přesto pomoci? Co proto to může udělat? Může o nás někomu říct, někomu, kdo seniora má. Může nějakým způsobem na Facebooku sdílet, máme na Facebooku profil a jsme rádi za každého sdílení. Dál na našich stránkách v sekci, tuším se to jmenuje Jak pomoci, tak visí PDF-ko a čtyřkový plakátek, který když by třeba vytiskli a umístili, já nevím, na pracovišti nebo někde, tak se o projektu zase může někdo dozvědět. My nějaký mediální akce pro větší zveřejnění ještě chystáme, zatím zkrátka je to mladá věc. To jsou asi hlavní možnosti. A potom taky samozřejmě někdo, kdo má doma seniora, tak a měl by pocit, že by senior ocenil nějakého kamaráda nebo zkrátka jako vylíz ze své bubliny, tak by bylo skvělý, kdyby mu o tom řekl, ukázal mu ten web a dodal mu odvahu vylézt z jeho ulity. Tak a kde teď ten web najdeme? Pojďte nám říct. Ano, webová adresa je www.partiakprobabydědu.cz a na Facebooku ten profil je facebook.com/hledá-se-partiak-pro-babi-dědu. Skvělý. Ptám se každého svého hosta, vy nebudete výjimkou. Je něco, na co jsem se nezeptala, co byste chtěl ještě na závěr říct? No možná pocit, že zkrátka spoustu věcí můžeme udělat sami a nemusíme čekat na spásu z hůry. A taky pocit, že vlastně obecně se teďkon o seniorech mluví tak trošku jako o problému, se obávám. Díky roztrhání mezigeneračních vazeb a urbanizaci a průmyslové revoluci a tak. Ale v podstatě my všichni budeme dříve nebo později taky seniory. Tak pojďme tu situaci zlepšit. Tak, to je asi myšlenka. Já vám moc krát děkuju, že jste přijal pozvání do našeho pořadu Neziskovky. Věřím, že až si vás zase pozvu třeba za rok a půl, tak budete daleko, daleko známější a bude ta služba populární a využívaná, protože o to přeci jde především. Děkuju, že jste přijal pozvání a přeji vám krásnou cestu domů. Taky moc děkuju za pozvání, hezký večer. Milí posluchači, a co nás čeká příští týden? Organizace Sdružení Tulipán provozuje chráněnou dílnu, kde zaměstnává osoby se zdravotním znevýhodněním. Realizuje i celou řadu samozřejmě kulturních a volnočasových aktivit. Jak složité je zaměstnat člověka s handicapem, nebo proč a jak vznikají chráněné dílny, to se dozvíte, když si nás příští pondělí opět naladíte ve 20 hodin na Rádiu Applaus. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.